Jak často se vám stane, že čekáte na letišti a najednou spatříte kosmonauta? Ahoj, já jsem Mike Murčeky a právě se nacházím ve vesmíru. Sice se jedná o sen, já se za chvilku probudím, ale je důležité si říct, že Dreamcatcher plní i kosmonautský sny. A my se s Dreamcatcherem právě vydáváme na ruzinské letiště přivítat další úspěšné snílky. Poblahopřát jim přijel i ruský kosmonaut, který se stal zajímavou podívanou i pro okolní lidi. Někteří z něj byli doslova šokováni. A už tu máme naši partu, aby nám řekla něco o jejich splněném snu. My jsme vlastně jeli na konferenci do San Diego, vlastně konferenci, kterou pořádala National Space Society. A vlastně na této konferenci se řešily všechny možné problémy spojené s vesmírem, ať už budoucí osidlování vesmíru, či rozvoj vesmírných technologií. Jaký to tam bylo? Úplně úžasný, naprosto skvělý zážitky. Snílci na konferenci dokonce prezentovali i svůj vlastní projekt. A o cože se jednalo? Navrhovali jsme trvale osídlenou stanici na orbitu Země pro minimálně 10 000 lidí. A vlastně ta stanice musela být soběstačná. Já mám právě pro vás takovou dobrou zprávu. My jsme ten váš projekt zároveň ukázali ruský jakoby vesmírný stanici a jeden z jejich nejlepších kosmonautů z toho byl tak moc značený, že se na vás přijel osobně podívat. Chci si s váma dát placák. Co máte tam, nějaký bazén, kino a prostě party disco? Prostě aby se tam nenudili. Je tam vytatí. Úplně všechno, je to takový vlastně malý město. Je to vlastně od vlastní elektrárny až po vlastní čističku vody. No, tak si myslím, že takovej vesmírný bazén, kde plavete ve vodě, která lítá ve vzduchu, to by mohl být hit. Děkujeme Dreamcatcheru a letos zdar!